Dobrý večer, vážení diváci televize Barando. Já jsem eh, připravil, natočil speciální díl eh, pořadu Moje zprávy. Moje zprávy speciál. Takové zprávy už jsme dělali a ten tentokrát není důvod politický nebo společenský nebo nějaký závažný kriminální čin nebo něco podobného. Ten důvod je jednoduchý, já to udělat musím, abych vám to vysvětlil. Před časem jsem uveřejnil informaci, kterou jsme měli z veřejných zdrojů, že Národní divadlo v Praze, tedy příspěvková organizace Ministerstva kultury, placená z vašich daní, pořádá výlety ze svého rozpočtu pro lidi, kteří tomu divadlu mají blízko a jedním z těch výletů byl výlet do italského divadla La Scala. A taky jsem tam řekl, že divadlu klesá návštěvnost. Takhle. Já vám to pak vysvětlím. Ona mu nepochybně návštěvnost klesá, protože je teď zavřený. Ale to je jiná věc, to je až teď. Národnímu divadlu se to tvrzení, že za jejich peníze se jezdí na výlety do Laskály, nelíbilo. Dali nás k soudu a s Národním divadlem jsme se léta soudili. Dopadlo to tak, že soud Národnímu divadlu vyhověl. Já to respektuju, tak jako respektuju všechny rozhodnutí soudu. A rozhodl jsem se s nima dál nesoudit. To znamená ten spor ukončit tak, jak soud rozhodl. Odvolávat a dovolávat a tak dále se nebudu. A ten soud rozhodl, že to tvrzení, které já jsem řekl, se nezakládá na pravdivých faktech a že se musím omluvit. No tak tak činím. A protože je to rozsudek, tak to musím udělat přesně tak, jak je to v tom rozsudku napsáno. Tak poslouchejte. Dne 16.6. jsem zde v pořadu moje zprávy uvedl, že 38 zaměstnanců Národního divadla vyrazilo na výlet a to za peníze Národního divadla. Ano, na čtení už musí mít brýle, což možná je jedna z důležitých, <laughs> z důležitých věcí tohoto pořadu. Tohleto tvrzení nebylo pravdivé. Národní divadlo nekoupilo před rokem ani nikdy jindy za státní peníze tedy za peníze národního divadla lístky do italského operního domu La ani do jiného operního domu či divadla. Ano, Národní divadlo je pinklich. V roce 2017 tedy před třemi lety, na objednávku a náklady mecenášů Národního divadla zakoupilo Národní divadlo 38 vstupenek do operního domu Teatro La Scala. To je to italský divadlo. V představení se zúčastnili mecenáši Národního divadla, kteří uhradili plnou cenu za vstupenky i veškeré další služby, které domu Teatro La Scala mecenášům poskytlo. Národní divadlo, teď je to jako součástí omluvy, Národní divadlo svým mecenášům jako poděkování za jejich finanční dary, které za rok činí 2 miliony 330 tisíc korun, nabízí na náklady mecenášů řadu zajímavých aktivit. Jednou z takových aktivit jsou i oblíbené návštěvy zahraničních operních domů. Veškeré náklady spojené s takovou návštěvou a s dalšími aktivitami, například komentovanou prohlídkou divadla, atraktivní návštěvou zákulisí, welcome drink, programovou brožuru setkání s umělci jde na účet mecenášů. Národní divadlo jim nic nepřispívá. Část ceny vstupenky je považována za sponzorský dar pro italské divadlo La Scala, avšak tento sponzorský dar neposkytuje Národní divadlo, ale mecenáši. Vstupenky objednává Národní divadlo vždy hromadně, neboť při hromadné objednávce platí mecenáši výhodnější částku a získávají i další benefity, komentovanou prohlídku a podobně. Návštěvy mecenášů jsou běžnou praxí fundraisingu v celém světě. Národní divadlo taktéž přijímá výpravy mecenášů z jiných evropských měst. Vstupenky a případný doprovodný program je hostům standardně účtován, stejně jako La Scala účtovala doprovodný program mecenášů Národního divadla. Mecenáš Národního divadla dále za poslední dva roky uvedeným způsobem navštívili kromě teatro La Scala v Itálii, například Metropolitní operu v New Yorku, divadlo ve Vídni, Mnichově a Valencii. Dále jsem uvedl, že po nástupu ředitele došlo k poklesu, po nástupu Buriana došlo k poklesu návštěvnosti divadla. Konkrétně jsem uvedl, že od roku 2015 do roku loňského došlo k poklesu návštěvnosti o více než 15%. Toto tvrzení je ovšem nepravdivé. Před nástupem ředitele Buriana činila návštěvnost CCA 70%. Od roku 2014 po nástupu ředitele Buriana se návštěvnost zvyšuje. V roce 2018 byla návštěvnost přes 78%. Národní divadlo pravidelně zveřejňuje údaje o návštěvnosti a tržbách. A pak je tady ještě. Údaje o své návštěvnosti ve výročních zprávách, které jsou online přístupné na webu divadla v sekci Dokumenty. V ostatních budovách Národní divadle, Stavovském divadle i na nové scéně se vykazuje pozitivní trend. Tak, tím jsem eh, učinil zadost povinnosti se omluvit, dál se s nima soudit nebudu. Omluvil jsem se za nepravdivá tvrzení. Nicméně musím konstatovat, že Národní divadlo je velmi, důsledné. Tu omluvu jste e, slyšeli. A my se stejně důsledně budeme hospodaření Národního divadla věnovat. To zase za mě. A uvidíme, jestli tam skutečně je všechno tak křišťálově čisté. Nicméně to, že teda oni platili ze svých peněz návštěvu toho italského divadla, pravda není, za to jsem se omluvil. Tak, a to je všechno.